Dámy a pánové, já vás vítám po delší době u dalšího videa. Tentokrát si hrajeme NHL 23, kde se utká brněnská Kometa proti pražské Spartě, takže já to nebudu nějak zdržovat a jdeme rovnou na to. Vítejte ve Winning Group aréně. Rozhodl jsem se natočit tento zápas, protože prostě Extraliga nemá lepší týmy, nebo není lepší derby, jako je brněnská Kometa proti pražské Spartě, tak doufám, že se vyvede toto utkání a že Kometa vyhraje nad pražskou Spartou. Dlouho jsem nevydal video, to se omlouvám, nebyl čas, ale zkusím být teďka aktivnější. Každopádně u puku je teďka Sparta a já fakt doufám, že Kometa vyhraje teď. Krásná akce, ale Fleck tam nedokázal se dostat před bránu. A tady je Eda Šalé, Ščotka, Zaťovič, zase se to snažím nějak komentovat, jak mě to půjde. Nečekejte žádný profesionální komentátorský proslov. Chtěl jsem říct proslov, jak to mám říct? Prostě nečekejte od toho nic moc. Však mě znáte, já jsem flívec. Ale tady jede Vitouch. Ani nikdo chytá, každopádně Sparta jde do vedení. No, to je hodně blbý. Pražská Sparta vede. Hnedka takhle v úvodu zápasu. A David Vitouch teda dává první branku, podívejme se na ní. Byl to samostatný únik. Aha, tak oni to neukážou. Ale samostatný únik a vypadá to možná, že chytá Tomek, nebo někdo takovej, protože pustit takhle jednoduchou branku, no. Zapomeňme na to a pojďme dorovnat. Eda Šalé byl blízko. Já teda doufám, že všechno běží jak má, jako jo, já... Jo, tečka Eda Šalé měl krásnou akci a šanci, ale neproměnil. Tady se snaží zasadit Ščotka, který mu se to povedlo, tady jede Kuba Fleck. A rozhodně mi můžete napsat do komentáře, jaký zápas byste chtěli vidět zase. Teď Holík, tady krásná akce, ale nepodařilo se zakončit. Kovář chytá. Polášek u kotouče. Jo, můžete mě napsat vždycky Kometa s někým, jo? Ať prostě hraju za Kometu, protože já jsem prostě z Brna. Tak to je a tak to bude. A nebo můžu samozřejmě natočit jaký NHL-ko. Jakože NHL zápas, tak. Tak, tady jede Erik Torell. A teď ovšem šance. A to ani nevíme, furt kdo chytá. To mě strašně štve, že se to neukazuje. Třeba na začátku zápasu. Jak tomu bylo do 22 NHL-ka. Každopádně teď Sparta měla hodně velký šance. Petr Holík a Kovář chytá. No, akce jsou na obou stranách, ale prostě pražská Sparta měla jeden samostatný únik a prostě využila. Nejlepší účinnost přihrávek 80%, ale to nás se smí vykolejit. Dneska musí vyhrát Brno, protože toto jsou největší rivalové, co se týče podle mě extraligy, protože přece jenom hlavní město proti druhému největšímu městu včera. A prostě tady ty zápasy byly vždycky vyhrocený, jako je Kometa Sparta. Takže proto jsem se rozhodl natočit právě teďka pražskou Spartu a rozhodně v dalším zápase se můžeme podívat třeba na Třinec nebo Hradec. Takový prostě rivali pro brněnskou Kometu. Teď tady velká šance, ale přestřelili jsme. Tady jede Ivo Sedláček. Pojď! A Honza Kovář chytá. Nelíbí se mi, že Sparta vede, ale pokusím se to brzo přerušit, aby to bylo 1-1. Samozřejmě, kdo je tady z Prahy, tak neberte to osobně. Prostě jenom je to přece jenom zápas a já jsem z Brna, tak je jasný, že budu fandit Brnu. Samozřejmě, kdyby byl z Prahy, tak hraju za Spartu, že jo. No, tady je teďka Ivo Sedláček, ale nepodařilo se mu nahrát. Kučeřík na Stremberga. Stremberg stále u kotouče přihrává Sisovi. A tady je Forman. Tak to je blbý. To je blbý. Ohoho. Fur nevíme, kdo chytá teda. Ale zatím drží náš tým. Jako mohl bych se podívat na sestavy. To bych fakt mohl, no ale... Třeba nám to za chvíli ukážou. Pod produkci. Teď ovšem. Šance. Ježmarja. To je nebezpečný, to je hodně nebezpečný, tyčka teď zachránila brněnskou Kometu od prohry 2-0 v první třetině.
Oh, 1-0 po první třetině. Tyjo, to bylo. No, to je ten samosadný únik, který nedopadl dobře. Tomek chytá, Tomek. Tak už to vidím. 1-0 po první třetině. Na střeli je to 5-7 pro Kometu. A my pokračujeme do druhé třetiny. Fanouškům se to teda asi moc nelíbí, ale pokusím se to teďka zlepšit. Martin Zaťovič na boli, proti němu Sobotka. Jdeme na to, druhá třetina započala. Holand, Ščotka na Kováře, ale to nebyla ani střela, to byla spíš taková přihrávečka. Tady jde Buchtele. Zaťovič se pokusí zabrzdit, povedlo se, Ščotka. Přihrávka na Fleka, nepodařilo se, ale Zaťa chtěl vybojovat. Sparta je u kotouče, Sobotka. Sobotka stále krutil. Buchtele. Tomku, bacha. Nevím teda, proč tam chytá Tomek, ale nevadí. Že tam mohl být Furch. No, jestli pustí ještě gol, tak dám Furcha. Nebo Čiliaka. Eda Šale, zkusil to. Jako šance tam jsou, pojď dorovnat. Do rušku mu to dej. Holand. Tady jde Kuba Flek. Pojď, Kubo. Ne. Kotouče zase teďka v obraném pásmu Komety. Flek. Šale. Flek. Ty vole, co chýbalo? Co chýbalo, to chýbalo, hoši. asi nervíte, jak to hraju, ale já se opravdu snažím. Ty krása, teď to bude asi zakázané uvolnění. Ano. Sparta je dřív u kotouče. No a budeme muset bránit. Takže hoši bojovat. 9-7 na střeli. Dobře. Tak. Sparta vyhrála buli. Musíme to vypíchnout, ale teďka dobrá střela, ovšem neskončila v bráně. A dobře Kometa. A vyvážíme. Kuba Flek. Hodně dobrý hráč brněnské Komety. Ty vole, Torel, na Torela, dva bratři v týmu. Oh, Eda Šele tam měl teďka jasnou gólovku, ale nedokázal dosat kotouč za Kováře. Tady jde Martin Zaťovič, pojďme už to prolomit, Kovář. Tyve, ta Sparta nějak drží, to se mi už nelíbí. 6 minut a 30 vteřin do konce druhé třetiny. Pojď Zaťa, Šale. Tyčka Kovář. To jsou teďka velký tlaky na Spartu, ale Kovář stále odolává, stále drží nulu. No a pojďme Kometa, pojďme pořádně zabrat. 13 zákroků už má, 13 střel a on to všechno pochytal. Tak, pojď Dialogo, sraž ho. Hezky, tady je Kuba Malý, Gulaši, Holík. Petr Holík, odhodlaný dát gól a je tomu tak, Petr Holík dorovná na tento zápas, 1-1, nádherný blafáček, a Kometa dorovnává, Petr Holík, podívejte se na tu gólovku, paráda, nedali jsme jim nic, nádherný gól, to se mi líbilo. Kometa tady dorovnává tento zápas a je to vyrovnané. 3 minuty 48 do konce, myslím, jestli jsem viděl dobře. Do konce druhé třetiny. Takže to vypadá, že do třetí třetiny se půjde do nerozhodného stavu 1-1. Nebo jestli Sparta ještě něco teďka zkusí? Dobře. Tomek teď chytá dobře, ale nechci nic zakřiknout. Ale tam je zranění. Takže spartianský hráč jde do šatny. A Kometa má teďka šanci. Když se hraje furt 5-5, tak rozhodně Sparta je teďka oslabená. Nevím teda, co to bylo za hráče. Jsem to přeskočil. Protože některé scény já prostě přeskakuju, co mi přijde takový zbytečný až moc. Teď ovšem Sobotka u kotouče. Pozor tady na tlak Sparty ke konci druhé třetiny. Držte, Tomek. Zakročil suprově, Ščotka, Stremberka, končí druhá třetina. Viděli jsme gól brněnské Komety. No a kolik to nastřeli? 10-14 pro Kometu, to je paráda. Kometa se dokázala odrazit od dna
a zkusí tento zápas vyhrát v třetí třetině. Každopádně teďka, co to natáčím, tak je 27. listopadu a pardubickou Kometu čekají Pardubice. Tak jsem sám zvědavý, jestli Kometa dokáže vyhrát v Pardubicích, který jsou momentálně první. No ale souboj se Spartou taky bude brzy. To znamená, že zase taková mystifikace, co teďka je v Tisort Extralize, to není. Přeci jenom ten zápas bude probíhat druhýho, ne, nebo nějak tak, někdy v prosinci je teďka Sparta určitě. Na začátku, ale teď si nejsem jistý, kolikátýho to je. Druhýho jsou, myslím, Vítkovice. No, každý správný fanoušek by to měl vědět, já jsem to teďka zapomněl. Tomek chytá. Sobotka, Zaťovič. O, komu nahrát, zkusím. Šale, super. Šale, vypíhnutý kotouč, ale stále ho má. Teď ho má tady Krutil. Vitouch, který už dneska dával jednu branku. A Sparta jede útočit, super obrana. Tady jde Jan Ščotka. O, krásná otočka, ale nepovedlo se završit až ke gólovce. Torel. Vitouch, Kundrátek skvěle. Obrana faka jak má, tady jde Petr Holík. Šale. Na Holíka. Ale nedokázal se prosadit. Honza Kovář chytá. A je to stále 1-1. 11 minut, 17 vteřin do konce třetí třetiny. No, Sparta má lepší dobu v útoku. No, Sparta opět vyhrává Buly. Buly se nám moc nedaří teda. To si budeme, Spartě se daří víc. Vincek nesklamal. A tady jde Petr Holík. Dneska už dával jednu branku, přidá druhou. Oh, a malý, a Kovář chytá. To byla nečekaná střela, to jsem sám ani nechtěl pořádně vystřelit, chtěl jsem ještě nahrát. Ale dobře. 8-4 na vhazování jsme viděli pro Kometu. No, běží už 50. minuta zápasu. A je to velmi vyrovnaný, snad nebude ani prostor na nájezdy třeba, protože ty mě moc nejdou. Horák, ale vypíchnutý kotouč. Kučeřík. O, nenahrál úplně ideálně Kundrátkovi. Tady jede Kim Stremberg, ale nepovedlo se. Sis jenom tak na Kováře. Jak vyzrát na Spartu? Jak na ní vyzrát? Pojďme, hoši. Pojďme vyhrát. Jednoduchý cíl. Musíme dát branku. Protože teď je 5 minut do konce třetí třetiny. Jo, Horák se tam... tak to bylo velmi těsný. Tomek teď měl štěstí. Jo, hoši, držte to. Ať jde tento zápas třeba aspoň do prodloužení. Nebo nejlépe vyhrát, ale samozřejmě chceme za 3 body, ale... aspoň máme, ať máme bod třeba. Samozřejmě, berem to teď, že to je takový přátelák. Není to sezóna, co mám rozehranou. Je to prostě... v režimu hrát teď, Tomek, teď velmi důležitý zákrok. A tady jde Eda Šale, zkusí na Sedláčka, Sedláček jde. Pojď Sedli, pojď. Poslední minuta byla ohlášená. A tady jde Kuba Flek, je držený, ale ne, nevybojoval kotouč, Sobotka má kotouč. To je zapeklitý zápas, je to těžký hrát se Spartou, no, jako vždycky to tak bylo. Forman jako to už, Dvořáček. Sparta je teďka aktivnějším týmem. Dialoga. Marek Dialoga startuje, ale nepovedlo se mu dosat kotouč k bráně. 20 vteřin do konce. Ne. Ty vole, hoši. Šale. Vincour. Tomáš Vincour. Na Zaťoviče. To kdyby tam padlo, tak by byl nejradši teď. No a toto už je konec třetí třetiny. Zápas rozhodně půjde do prodloužení. Viděli jsme velmi bojovnou třetí třetinu. Opravdu. Nepadl sice gól, ale týmy se opravdu snaží. A my jdeme do prodloužení. 14-18 na střely po třech třetinách pro Kometu. Nás čeká prodloužení. No, je to tady. 3-3, myslím, se hraje. Ne, 4-4. Dobře, Eda.
Ale komu mám nahrát, jako tady je Holend, ale no tak toto je Kometa pokazivá. Samostatný únik. Jo. Uf. Já chci hrozně vyhrát. Chci fakt extrémně vyhrát. Ať má toto video smysl. Pojď! Šance jako Brno. Holend. Ne. Honza Kovář stále drží. Eda Šalé. Zaťovíč. Kometa teďka hodně útočí. Ty vole. Nesmí Sparta vyhrát, nesmí. Šotka, Zaťovíč. Martin Zaťovíč, pojď Zaťo. Šlapem zelí, to byla špatná nahrávka na Šotku, ale Kometa má stále kotouč. Hů, Zaťa. Učeřík, ne, zblokovaná střela. Kometa stále útočí. Ne, komu nahráváš, ty vole, komu nahráváš? Holend. Malý. Zblokovaná střela Sparty. Sparta drží zuby nechty. Pojď. Ne. Zaťa. Kundrátek. Kundrátek a Kovář zastavuje tuto akci. Fuhuhu. Tak teď Kovář měl z prdele kliku. Kometě se nedaří zakončení. A mají furt lepší účinnost přihrávek Sparta. Ale minuta 10 do konce prodloužení. Tak snad nebudou nájezdy. Protože já je absolutně neumím. A nerad bych je teda jel, no. Kundrátek. No, nepřesná naholíka, tady je Horák. Krutil. Torel. Polášek, dobře. Sraženej hráč Sparty a tady jede Kuba Malý. Pojď! Kovář, ale tak to byl skvělý zákrok, to musím uznat. To opravdu zachránil parádně. Malý, tady jde Kučeřík. Ne. Sparta si to brání zuby nechty, tyjo. Fakt, že jo. Úplně nepovedený. Sparta má kotouč a je v útoku. Vitouch. Janduš. Vitouch. Strašte ho někdo. Horáku kotouče, 10 vteřin do konce. Sedláček. Stihnu dát ještě góla. Ne. Kovář chytá a zápas půjde do nájezdu. Budou nájezdy. Tomku, snaž se chlapče. A jede Sobotka. Tomku, pojď. Tak Sparta dává branku. Sobotka. Dobře. Tady je Eda Šalé. A nedává. Bohužel. Tady jede Tomášek. Nesmí. Tomku, snaž se. Dobře. Teď už zachránil Matěj Tomek, ale já musím dát gól. Holík. Petr Holík. Nedává. Ach jo, to je hodně špatný. No a jede se třetí série. Horák. Dobře, Tomek, já musím dát. Teď musím dát gól, protože jinak je to velký špatný. Je to všechno na Vincourovi? Jo. Tomáš Vincour se rozjíždí. Ne. Sparta vítězí. Dámy a pánové, je mi líto, no, Brňáci. Ale máme vítěze tohoto utkání. Tak jo? Já vám děkuji, že jste sledovali toto video. Bylo to napínavé. Gratulace vítězům, no. Tak jo, mějte se hezky a u dalšího videa znovu zdar.